lidi trčili, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude nespoilerová recenze na Obi-Wan Kenobi, celý seriál. Pokud jste to neviděli a chtěli byste to vidět, tak asi jako má to cenu, možná budete trochu zklamaní, takže od toho moc nějak neočekávajte. Ale pokud tady nechcete jako nějak spoilery, tak když tady bude varování, když tady budu říkat něco o spoilerech, tak vás předem budu varovat a můžete to přeskočit na ten čas, takže můžete se na to kouknout, i když jste to neviděli Obi-Wana a chtěli byste se na ně kouknout. Takže jdeme na to. No upřímně, jakože Obi-Wan jako osobnost je asi skoro jediný v tom seriálu, který se trochu vyvíjel. Líbila se mi ta denní rutina, jak byl prostě skleslej, že zabil Anakina, že jo? A prostě neochraňoval lidi, prostě nic, vlastně to nebyl Jedi. Ale potom postupně prostě se vyvíjel a už prostě myslel na ty lidi, už prostě vytahoval meče, ne jak ve trojce, že? Prostě tak no, prostě si nemilubilo, že se nějak vyvíjel. Některý teda herecký výkony nebyly fakt jako nic moc a to mě na tom jako celkem mrzelo. Jako Obi-Wan Kenobi, jako ten herec je fakt skvělej, ten to zahral dobře a šlo mu to a prostě tak jo, ale ostatní postavy byly jako nic moc no. Petronovi tam vadil nějak Darth Vader, že tam byl až moc, ale mě tam nevadil, já jsem za něj byl rád a bylo to vlastně o něm, o Obi-Wanovi a o Inquisitorech a to mi nevadilo. Akorát ti Inquisitoři bych je tam dal teda víc, že jo, že tam byly celkem málo a vadilo mi, že Vele Inquisitor umřel hned ve dvojce a potom se objevil v pětce jenom na 3 sekundy nebo na kolik. A potom se tam neobjevil. To mě hrozně štvalo, když je tak dobrý záporák. No to je ale jako jedno. No ta Reva někdy, potom co jsme pochopili, nebo co jsme zjistili její příběh, tak jsme se do ní vůbec nemohli vžít a potom už mi tam přišla vlastně zbytečná. A nechápu, jak inkvizitoři asi prostě jsou nesmrtelní, nebo já nechápu, jak to mohli přežít. Hrozně se mi tam líbily flashbacky. Když tam byl flashback, třeba Obi-Wan versus Anakin, tak to bylo hodně dobrý, že když se trénovali, no. Co mi líbilo, taky Petron se stěžoval, že se tam nějak hejbala kamera a že to bylo zmatený. Mně to zmatený nepřišlo nějak a ten souboj Obi-Wan versus Darth Vader se mi líbil hodně, jako v 6, nebo v 5, jo v 6. Ten se mi líbil fakt jako hodně a líbilo se mi hrozně, jak se ten Obi-Wan schopil a prostě tak. A nebo přeseknutí té masky, to bylo tak mega hustý a že jsme slyšeli i Anakina, i to Dartha Vader, že jo, a že vlastně tam byla taková ta scéna na city, že jo. Ale nejlepší souboj nebo nejlepší duel byl prostě Darth Vader versus Reva. Nemůžete prostě říct něco proti tomu, prostě mně se líbil nejvíc tenhle asi. Ale hned za ním byl ten Darth Vader versus Obi-Wan v 6. dílu. Vadilo mi to, že někdy tam moc spali, abyste jako byli smutní nebo abyste byli radostní, prostě na city. Jak třeba tam umřel ten Vade, nikoho to nezajímalo, prostě Vade, ty jsi umřel a všem to bylo úplně jedno, protože znali tak 2 sekundy. To mi vadilo, že tam někdy trochu tlačili, ale po té kamerové stránce, jak to točili, to bylo celkem fajn. Jako někdy to bylo až moc ve tmě a vlastně osvěcovali jenom ty meče, ale jinak to bylo fajn, jakože to se jim celkem povedlo. Ale jako neočekávajte od toho seriálu nějak nic moc, jako podle toho traileru to vypadá fakt dobře, ale prostě ten samotný seriál není nějak nic moc. Jako asi bych tomu dal 6 z 10. No, tohle bylo všechno hodnocení, že jo, který jsem dělal ve všech dílech. Ale prostě je mi to líto prostě. Taky mi strašně prostě vadilo, to bylo na tom asi nejhorší, že každá epizoda byla skoro napsána jiným, že jo, člověkem.
takže do sebe nějak moc nezapadaly, neměla to choreografii a bylo to takový divný, no. Jako některý nápad je dobrý, ale potom většina se jich zkazila, takže to bylo takový váhy, že jo, no. Tak to by bylo to asi všechno, pokud jste to neviděli, tak asi vám to moc nedoporučuju, ale jako klidně se na to koukněte, není to zase ztráta moc času. Aspoň tomu vidět nějaké flashbacky a zazpomínáte na Dartha Vadera, že jo. Takže určitě to není zas tak hrozný seriál, ale taky není nejlepší, no. Takže 6 z 10. A to by bylo do tohohle videa všechno a zatím čus. Určitě mě odebírejte, protože 70% z vás mě neodebírá. A ještě bych vám jenom chtěl říct, že přes prázdniny nebudu vůbec tak aktivní. Nějaký 2-3 videa vyjdou, ale to bude tak asi všechno. A čau.